jedna osobu máme jsme teď na úrovni tady šelky, benzínové pumpy a přes komunikaci tady na louce nebo na poli vypadá, že někdo sedí. Prosím tě, můžeš nás na to nasměrovat, my už tady jsme na tom poli před tebou, ale vůbec se takové orientace, kde by ten pán měl být. Prosím tě, jestli vidíte svět na vrtulníku, my jsme kousíček od něj, přemýšleli jsme, že bychom tam přistáli, ono tam ještě vzrostlá řepka, takže tam přistát nemůžeme. Prosím tě, je to osoba, kterou jsme hledali. Pro všechny okolní hlídky, kteří poslouchají a byli zapojeni v pátrání, prosím vás, osobu máme. Chlapi, perfektní, skvělá práce, čeká vás velitel akce na letišti, jo?